Martin alias Smajlíček nastoupil na Českou poštu v roce 2009 i hned po dokončení školy. Byť je vyučeným truhlářem, zlákala ho možnost řízení motorových vozidel a tak nastoupil jako řidič na sběrný přepravní uzel Plzeň 02. Měl na starosti rozvážení zásilek z SPU na jednotlivá depa a pošty. První dva roky řídil vozidla do 7,5 tuny. Posléze absolvoval testy, kde získal oprávnění řídit vozidla nad 7,5 tuny a dalších 7 let tak mohl jezdit s většími auty. V této době měl na starosti rozvoz nadrozměrných nákladů. Nadrozměry doručoval koncovým klientům a měl pověst řidiče, který doručuje i zásilky, na které si jiní řidiči netroufli. V lednu 2018 se mu pak splnil sen, protože na plzeňské SPU byl dodán nový kamion a Smajlíček se stal jeho řidičem. Záměrně používáme jeho přezdívku Smajlíček, pro své okolí je totiž více znám jako YouTuber. Už 3 roky natáčí videa ze své práce, která pak umisťuje na populární videokanál. Začalo to pořízením bezpečnostní kamery, kterou si zakoupil tak jako mnoho dalších řidičů na zaznamenávání cesty pro případ nějaké nehody. Tak vzniklo také první video umístěné na YouTube. Vlastně spíše záznam jeho jízdy. I tak ale vzbudilo mezi uživateli na internetu značný ohlas. Následoval nákup další kamery a několik dalších videí, stále ještě bez komentáře. Až jednou přišel pokus udělat video s mluveným slovem. Záznam vyvolal poptávku po dalších podobných videích. V současnosti má jeho YouTube kanál skoro 32 000 odběratelů. Smajlíček natáčí videa, při kterých používá až 6 kamer, které jsou rozmístěny na zajímavých místech kamionu. A nedávno k nim přibyl ještě dron. Vše je pochopitelně připraveno tak, aby ani v nejmenším natáčení videí neohrožovalo silniční provoz a bezpečnost při práci řidiče. Smajlíček díky svým videím a fanouškům bývá i prvním kontaktem pro nové zájemce o podobnou práci na České poště. Dostává mnoho dotazů na klady a zápory své práce. U pošty pracuje rovněž Smajlíčkova maminka a tatínek, kterého syn na pozici řidiče zaučoval. Mezi jeho další koníčky patří i cestování a motorka. Na ní navštívil řadu míst v České republice, ale i města Pisa či Benátky v Itálii. Česká pošta jej svou péčí o rozvoj zaměstnanců a jejich pracovní podmínky zaujala natolik, že v ní působí už 10 let a prozatím svého zaměstnavatele nehodlá měnit. Důkazem dobré kondice ve své mateřské firmě je i to, že Smajlíček za posledních 9 let nebyl ani jednou v pracovní neschopnosti z důvodu nemoci. I takoví jsou lidé České pošty.